narodila jsem se 15. února 1943, tak už mám dlouhý životopis. Moje rodičové si tenkrát už taky vždycky hlásili české národnosti, tak mám na listu háček psaný inkoustem, protože tenkrát nebyly fonce a nedala se řeč zastavit. A tak mám háček a dole mám hákový kříž. To byl začátek, který samozřejmě byl ve válečnou dobu. A maminka se mnou jezdívala na Moravu, protože tam byla její sestra, moje teta. Takže jako malé dítě už jsem byla na Moravě a to jako pokračovalo potom až do mých 14 let. Byla válečná doba a co se stalo, naše adresa byla v druhém okrese ještě, ale hned u Dunajského kanálu, takže při náletu v březnu jsme byli vybombardovaní, ztratili jsme byt. Nejenom my, taky dědeček a babička v Majdlinku. Takže zbyla jenom dílna a ten byt, který měli Gregorovi, dědeček a babička v Klosterneuburku, ale samozřejmě byly velmi omezené možnosti pro rodinu, protože dílna měla jenom jeden kabinet a ten byt v Klosterneuburku jednu ložnici, jeden obývák a maminka čekala moji sestru, která se narodila v červnu. Takže ano, museli jsme čekat, až potom podle možnosti nám přidělili byt, taky v druhém okrese, sice byl velmi poškozený, ale přece jenom to bylo něco, kde se člověk mohl začínat zařizovat. Co nám pomohlo, bylo, že česká menšina pomáhala a začali opravovat ten byt, takže se tam opravdu dalo potom bydlet. Ano, tak začátek vypadal dost slibně, protože každý myslel, že po válce se časy zlepší. Ale to příští, co se stalo, bylo, že, a teď mluvím o konci války, to je 45, a to bombardování taky 45, ale potom v roce 48 byla ta změna v Československu. Celá rodina byla přihlášena na reemigraci, ale z toho potom sešlo. Samozřejmě rodina se nikdy s tím nemohla nějak ztotožnit, tak jsme zůstali ve Vídni. Další, bych řekla, velmi důležitý bod byl, že v roce 49 mě dali do české školy. Z jedné stránky si jako nečekalo, že se komunistický režim udrží. A z druhé stránky, že samozřejmě byla snaha, aby se čeština v rodině uchovala. Tak jsem byla zaškolena v škole Komenského ve 20. okrese Folgatenstraße. Mám tady zrovna na práci archiváře a tak vybrali z archivu, kdo chodil kdy do školy. Mm-hmm. Tak vidíte, já i moje sestra Eva jsme tam byli zaškoleni. Ale co se stalo dál, to nebylo tak dobré. A sice bylo, že v roce 52 můj otec měl mrtvici s ochrnutím pravé strany. A to pro krejčího je samozřejmě absolutní katastrofa, ačkoliv potom mohla aspoň chodit, ale krejčovinu jako už nemohl dělat. Tak to bylo na naší matce, aby vydělávala. A to ale taky znamenalo, že vždycky byl i na mě jako starší dceře ten tlak, abych se co možná nejrychleji do toho zapojila. Po maturování jsem hned přišla do Länderbank, ale protože jsem neuměla psát na stroji, ne, psala jsem, ale dvouma prstama, tak
se mě potom ptali, jestli taky můžu stenografovat. Jsem řekla, jo, měla jsem stenografii v páté třídě. Tak jako aj z toho se šlo, tak řekli, co s ní, a dali mě, no, je nová možnost. A dali mě do oddělení, kde jako byl začátek informatiky. A tam se museli ty data všechny naštípat do štítků. Tak ano, tak to mě nebavilo, tak mě to nezaplňovalo, tak jsem si myslela, buď se ožením, nebo budu studovat. A tak nikdo nebyl, který by se mi líbil. Tak jsem se dala na studium, a protože jsem to dělala po večerách, tak to bylo studium ekonomické. Byly jenom dvě možnosti ve Vídni. To nebylo tak, bych řekla, lehký. Člověk si musel hodně načíst a chodit na tyhle kurzy, kde se to zopakovalo a kde se člověk taky mohl zeptat, když něčemu nerozuměl. Byla jsem ještě v neděli před invazí v Česku na Moravě a v úterý byl konec. Profesor mi napsal, že si můžu všechny knihy nechat, protože se ten bude implementovat.